Tenhle šikovnej Blackhawk jsme si tady představovali už ve verzi s rovným ostřím. Tohle je zubatá verze. Tak by, že totálně změnila charakter nože z takový malý zálohy na v podstatě rescuečko maličký. Je tady ten otvírák, ten rescue, možná záchrana, poslední záchrana pro otevření posledního lahváče. Nevím, jestli ten zoubek tady nebyl myšlený třeba i na otevření o kapsu, a asi by to fungovalo. Mně se líbil vždycky, jak má něco hra na tou rukojeť a jednoduchý tvar, tak to mě to líbí. Asi bych tam opravdu ten výřez, pokud nefunguje jako wave, tak a to bych řekl, že skoro jo, že by se to dalo použít. Potom odpouštím ten otvírák. Pěkný široký klips. Sympatická záloha třeba k velkému Blackhawku.